Petr Nečas předal na Pražském hradě do rukou prezidenta Miloše Zemana svou demisi, ukončil tím tříletou existenci stávajícího koaličního kabinetu a opustil premiérský post. Pane prezidente, podle článku 73 odstavec 1 věta první podávám demisi. Takže, vážený pane předsedo vlády, dovolte mi, abych vás především informoval, že vás v souladu s ústavními zvyklostmi, stejně tak jako vaši vládu, pověřuji výkonem funkce do doby jmenování vlády nové, s tím, že bych vás rád požádal, jak je také obvykle, aby vaše vláda v tomto mezidobí vykonávala běžnou činnost, nikoli přijímání strategických rozhodnutí. Současně mě dovolte, abych poděkoval jak vám osobně, tak vaší vládě za vykonanou práci. Veřejně jsem ocenil například to, že vaše vláda uvolnila nejdříve 300 milionů a následně 4 až 5 miliard korun na překonání důsledků povodní. A dovolte mi, abych vám závěrem řekl, že jsem si vás vždy vážil. A i když jsme mnohdy měli neshody na témata důležitá i méně důležitá, vždy jsem pozorně naslouchal vašim názorům. Dovolte mi proto, abych vám popřál trochu lidského štěstí a hodně osobní pohody. Děkuji, pane prezident. Pátek, v sobotu, v neděli a možná i v pondělí přijmu v Lánech představitele parlamentních politických stran, abych s nimi projednal vzniklou situaci. Předpokládám, že těch několik dní do pátku tito představitelé využijí k tomu, aby novou situaci projednali jak ve svých grémiích, tak případně mezi jednotlivými parlamentními subjekty. Děkujeme vám oba za pozornost.